A já jsem Maki a vítám vás u dalšího pokračování tedy z naší série s Vendou z Minecraftu. Jus. Minule jsme vlastně byli s Vendou v Nedru a jdem se tam vrhnout znova. Ježišmarja, tady máme celkem dost těch monster. No, jako já už jsem teďko tady zjevil před chviličkou jednoho slona, protože už mi tam fakt štval. A nechci říkat, ten slon je Maki agresivní, takže za chvilkou budu muset zabít to druhýho, jo? Ale na začátek Maki to neřekla, se podíváme na to, co se stane, když vezmete... Počkej, moucho, pojď sem! Ne! Dobrý, už mi mám zdrhla. Co se stane, když vezmete mouchu do nédru? Protože jste nám to furt neustále psali, že prej se něco speciálního stane, když vezmete mouchu do nédru. Takže pojďme tady, já jsem si chytil mouchu a jsem si hezky připravil právě na tohleto videjko. Maki, já a moje moucha už jsme tady. Počkej, tak já tam zase vylezu jako první, ať se ti to načte, ať to vidíme hlavně, co se jakoby stane. Protože já nevím, jestli tam bude něco. Já se právě trochu bojím, jakože to bude něco hodně špatného. A nebo tak nic. Dobře, tak já se jdu vrátit zpátky, protože mám taky blbý dojem, že teďko mi ta moucha uteče, což nikdo nechce. Ne, ta moucha tady je, má ji zase držím. Tak počkej, tak já ji zkusím... Tam strčit. Jakoby, ano, přesně tak, já ji tam zkusím strčit, pokud se mi to teda samozřejmě podaří. Ok, já si stejně myslím, že... Přijde, kdyby nic tam nechtěla. Moc se nestane, právě na konci vlastně asi po videjku nebo ještě při vodíku, tak tam z ničeho nic u nás letěla, tak Venda si ji tam chytil a teďka se tam chytil dokonce želvu. Ano, ta želva je moc roztomilá. Želva je většinou strašně důležitá. A celkem, co bych já teda chtěla, zároveň teda furt nevíme vlastně, co tady Venda minule zabil, takovýho toho blaze nebo... Do prdele, prase mě vidí! Dobře. Moucha se... Je tady! A nic se nestane. No nestalo se nic, tak jako divně poletuje mě, nepřijde ti. No, nevím. Běž pryč! Jde komár! Gigantický komár! WTF, co to bylo? Nevím, ale už bych to nechtěla vidět. No hlavně, když se mi to přilepilo na ksicht. Možná jsem ráda, to... že se to nestalo jako mě. Nebudu kecat, jsem ráda. Ježišmarja, ty co tady ty prasata furt dělají, proč se tady spawnujou? No nevím, docela mi to jaký vytáčí, je to takový pěkně nepříjemný, no. No právě. Já teda, co bych rozhodně chtěla, tak je najít tu. Co se tady spawnuje? Ordesku? Jo, přesně, to bych chtěla najít. Jsme ale měli nedávno, už má, pozor, prasata už teď kroutej po nás, jo, ty piglini, to ještě dopadne blbě. Já vím, že my jsme tady minulé, když jsme tady to nějak jako prozkoumávali, tak jsme v podstatě nějakou tu bejsku v dálce viděli. Mně teda nepřijde, že bych něco teda zahlídla. Já si to tehdy pamatuju. Já teda ne, já byla teda vykváslá z toho, že jsem viděla nějaký ty různý kostlivý věci v hlavě. No, vidím jí na mapě, dej M-ko a úplně dole. A jo, a tak to není daleko. No právě, tak se tam jde podívat, ne? Jo. Rozhodně, ježiš, malý piglin. Jinak, pokud se nemýlím, tak minule, když jsem se portovala jako na teleport, který tady mám, tak mě to portlo vlastně k nám domů, takže jako ono, aspoň někam, že jo? Ještě to bude chaotické. No tohle tady asi je trošku nevyřešené, ale nevadí, tyhle ty stromy si nebojte, pak si někdy je vezmem. Máš vendo bloky, abychom se tam jako dostali? Ne. Aha. Přežil jsem. Dobře. Můžeme si vzít ty světla, nechceš? No, to bychom mohli. Už jsme teda takhle nahoře, víš, takhle to myslím. Jo, jasně, chápu. No, ono je takový blbý, nebo blbý. Já je. Place už tamhle. Jo. Mám v plánu jako předělávat barák, ale vůbec se mi do toho nechce. Přiznám, fakt se mi do toho jako nechce. Au! Vážně? Teďka to... Hele, můžeme si tady narubat dřevo. Nějaký, jo, tady z těch. Aspoň si takhle sebereme nějaký ty bloky. Je, hele, a... máme tady zase pod sebou tu. Toho kostlivce, vidím na mapě. Okej. Okay. Hele, já si vezmu kuši a můžu... Dobře, ten blaze už po nás střílet nebude. Já udělám cestu teda rychle tam na druhou stranu, jo? Ať se tam můžeme dostat a uvidíme. Já hledám takový to, je tady možná jako nejbližší cestu, když to ještě tady zkusíme jako obejít. Teda pokud se tam dostaneme, což asi nedostaneme.
Ne, nedostanem. Tak bohužel nic, Vendo. Budeš muset dělat prostě stěnu, která cestu. Stěnu? Jež má pod námi ten kostlivý drak zase. No, v té lávě. Oh, to jsem myslela. On za mnou skáče nahoru. Ježišmarja, to zní. To je hrozně divný. Pojď to pozorovat, je hrozně divný, ty kráso. To je dobrý. Ale já už tady dělám tu cestu. Okay. A terrible fortress. Počkej, takže já už jsem teda tady. A můžeš se rychle portnout? Dobře, já tě možná portnout, to bude nejlepší. Ne, dobrý, já už tam taky budu. Tak pojď ale, rychle, no, protože... Vždyť já jdu. Jdu tady zase, je vidr. No tak si tam běž, já jdu zase z jiný strany, Vendo. Dobře, získal jsem kost z vidra, ale jako vidr skeletona, jo? Okay. A tady je, koukám, spavner na Blaze, takže hned ho instantně ničím. Skvělý, že Blaze mě zapálil. To bude dlouho. Já, co si budem, na to vzal trošku rychlejší cestou, já si tady aspoň narubu bloky, tyhle ty brikový. Ale mám tady když tak dost glowstoneu, kdybys potom chtěla, jako velký, no, velký množství. Ale všechno světlo, který svítí, se hodí. Všechno světlo, který svítí, se hodí, co? Ale jako chápu. Ježišmarja, piglini, nebo jsou nějaký jako s těm, jsou ty zombíkovský piglini. Já nejsem furt zvyklý na to, že to jsou piglini, já si furt jsem zvyklý na to, že to jsou pigmeni. My jsme nahoře a chvíli mi to trvalo, přiznávám, ale to nevadí. A ještě si říkám, že si zatáhnu, protože huby vidím. A dobrý. Už tady po mě teda taky něco někdo pálí. Já se vidím, takže se tady dostanu do nějaký nožky směrem dolů. Je tamhle vidr skeleton, tak tam jdem. Ano. Já umřel. Ty jsi ale dement. Co? A, no tak vles si sem a portni se na mě. Je, tady jsi umřel. Jako fakt? Jo. Do prdele, to bude na to! Co je? Já tady mám vidr. Ne. Fláknul mě. No dobrý, tak... hele, a něco jsem získala, nějaký crimson. Čisto nebudu, zní to divně. A mám jedno hápko. Asi budu muset jíst. Teďka si říkám, že vůbec nemám... Aha, mám nějaké ještě... Au! Ne! Proč jsme daleko od domova? Docela daleko, ale v pohodě. A tady nějaká základna velká, Maky. Je tam teda hromada vidrů, ale je to opravdu kousíček od nás a je tam nějaká gigantická základna. Jo, vidím. Tady když půjdeme rovně a to. No, a vpravo dole je ještě nějaká velká jiná zase základna, vidíš to? To je úplně něco jiného. Tam je zase úplně jako ten jiný blok tam je. Okej, tak dáme tímhle tím směrem. Přesně tak, jenom tam prostě popojdem, ale bude tam hodně vidrů, počítej s tím, jo. No. Ořím. Ořím, jo. Říká, že nemůžu dávat tu vodu, no. To taky nepůjde. Vole, nech mě bejt. Co to je, to je fakt nějaký hrad? Jdem se podívat na to, na tamto kašlem, že by jsme umřeli. Takže se ještě jem najím. Jak máš se zbavit té lávy, no? Jo. Přesně ne takhle. Tak jednoduše ne, prostě to zakop tady a čus. No, to mě taky napadlo špak. Ne, pozor, zezadu něco potom je střílelo. Jinak, já to normálně prokopu, kašlu na to? Asi. Je to bazalt, takže měl bych... Jo, hele, easy peasy. Pomalu, jo. Dej si pozor, bude tady spousta vidrů. Oni jsou nahoře. Vidr skeleton... Možná těma bychom začali, ne? No, už jde po mně. Díky, že jsi mě flákla jinak. Neflákla. Dobré, tak... No jo, asi ty jo, protože vidr na mě není, víš. Diamant! Máš? Jo, je tam, hustý. Jestli chceš, jsou tam tyhle diamanty, já to asi nepotřebujeme. Nahoře máš lampu, jestli chceš. Já tohle to chci. Tak jo, jdem to teda proskoumávat dál. Mohli bychom teda možná tudy. Ha, hustý. Ježiš, jak je to i veliký. Jo no, to je jak pro ty vidr skeletony právě udělaný. Můžeme potom jít dokonce i dolů. Tamhle koukám. Už zase po mě Blaze. Dobrý, jeden je mrtvej. A já hořím. Tak chceš jít nahoru? Jako můžeme se jít podívat. Jo, vidr. Dobrý. Mám vidr, takže počkej chvilku. Nespěchej nikam. Jo, já mám taky, takže v klidu. Pro nás je asi důležitý hlavně tady pozbírat všechny možný lampy. Ty čestky, protože... Cože? Lampy. No ty taky no. Tady máme irony, tu můžeme sebrat i goldy, a tohle.
Vem mi ten iron, jestli chceš. Já dám, já si musím equipnout backpack, protože mě se odendal tím, jak jsem umřel, což bylo pěkně na prd. Já tady zase můžu mít náhodou, tak dám na druhou stranu. Oh, tady mi dokonce takový jídelní stůl až úplně. No fakt něco takový, jo. A na druhý straně, jo, mám to propojený, jasně, ještě nic moc není. Bere ty lampy všechny. Co je toto? Blackstone, to vůbec třeba neznám. To je něco novýho. Lampy jsou dokonce i dole, jo. Ale tak dobře, jdeme teda si zase ještě veš, má tyhle ty pigmeni, jak tady vždycky procházejí, já si jich vždycky leknu trošku. To je. Tady je, bacha. Dobře. Ježíš, tady jsou dva. Dobrý, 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 dobrý. Čestka. Au. Jdu. Ne. Dobrý, nevadí, Maky, já jsem tady furt, neboj se. Stačí, když se dostaneš do té lokace a portneš se na mě. Hejda, máme tady krásného bílého kamaráda. Já už jsem ready, mám když tak kuši připravenou. Chce se netrefím, jo, ale jako můžu zkoušet. Již má zase! Mrtvej. Proč hořím? Tady zjevně máme dost věcí. Máš tam dalšího. Zvládneš to? Jo. Mám ho. Je tady dost věcí skrz to, že tady jsou ty barely, jo. Musíme otevřít, no, jako, nějak se nám to musí podařit, nějak to musíme zvládnout. Ono je blbý, že už mám plný inventář. Čím se zase odkud... Proč já nemůžím? Je tady zase. Ale tady je někde spawner tím pádem. Bude muset být asi, no. Hele, vylutuj rychle všechno. Tyme, proč zase hořím? Já teďka přemýšlím, no, protože tam je ten... Odkud? No tam z dálky, mě teďka zajímá spíš, jak se otvírá batěch. Bčko? Já ho asi nemám to. Jo, já ho nemám nasazený. Nahážím tam všechny bordel, co teďka nepotřebuju. Takže všechno. Ale já jdu rychle projít všechny ty česty, jo. A mezíme, protože mi to fakt jako začíná vytáčet, jak neustále tady po nás někdo střílí. Au! Víte, co je nepraktické? Že už nemám jídlo. Já bych vždycky chtěla hrozně takhle ten velký meč, jako mají voní. To by se mi líbilo. Jako fakt? Jo. What's empty bar, hunty! Ne. Vážně jsem to musela schytat. No já chcípnu. Maky umřela. Jo. Vypadá to, Maky, že nahoře jsou nějaký ty spawnery. Jo. To si děláš srandu. Pokud byste chtěli dělat takovýho, toho velký, takový Maky, ten velký... já jsem mrtvej! Utíkám dolů! To bych bylo extrémně moc, to jsem fakt nezvládal, ty. No, to se vůbec nedivím. Teoreticky, jako myslím si, že se nám to nepovedlo ani jednou, jako získat třeba nějakou kost nebo hlavu nebo tak, jo. Ale to vůbec nedivím. Kost... A, hlava! Hlavu! Mám hlavu! No, já jsem mrtvá, že jo, protože co? Ježišmarja, já vím, že teďka tam můžete napsat, no prostě si třeba neudělali poťáky proti tomu, kdo by se s tím sral, to trvá strašně dlouho. No, my nejsme na poťáky. Ne, já ani absolutně už ani nevím, jak se vytváří, prosím vás. Ale jakože tohle dobrodružstvo sice ano, když se tak vezme, používáte cheaty ohledně toho, že si můžete portovat, můžeš mě portnout, sakra, měla jsem si vzít to jídlo, no tak to až pak. Já mám, když tak chceš. Jo, tak jo. Stejky, hledej to na mě. A umřela jsem vejš nebo níž? Nahoře. Fakt? Ježiš, to je hustý, jak je tady udělaný kráter a vlastně to je všechno z toho goldu hustý. Okej, okay, to a tohle je vlastně... No. Nevím, co je tohleto. Ty tamhle na té druhé straně jsou zase další ty vydr skeletoní, to vidíš. Hečum, co je tohleto? Počkej, Bčko, Mko, koukáme, no jo. Tam to ani není paně... vidět na té mapě. To je něco novýho, no na mapě je vidět něco jakoby, ale že to je jako prostředek, jako, no do té mapy to je kulatý. A vede tam, nevede tam cesta, no tak teoreticky můžeme potom přejít tady tudy. No zjevně, ale počkej, se tam... když se koukneš na tu mapu, teďka nevím kdo hoří, ty hoříš. Já. Když se podíváš na tu mapu, tady když jsme jako na té věži, tak vlastně naproti nám je něco kulatýho, vypadá to jako kulatá nějaká katakomba. No, pak tady ono. Vpravo, na takovém malém ostrůvku tam byl vidět duch. To nevím, jestli jsi všiml. Nevím, jestli jste si to všimli vy. Pak tady máme kousek takovou zase čtveratou věc zase vpravo vzadu, za náma. Ano. A pak úplně za náma, tak tam máš zase úplně takový jako křížky Uska. Nebo prostě něco, ano, pluska. Jako je to hustý, rozhodně. A vidíš ještě napravo od nás takový jako kolečko? Takový to svítící modrý?
No. To je taky divný, co? Mega divný. Máme tady nějakou divnou zónu, kde je nějak strašně moc hodně věcí. Jako totálně. Hele, já tady zase utočím do vidr skeletona. No. Tu na dva hity jsem ho dal, ty jo, dobrý, no. Má ta kuše se má začíná hodit. Pak na dva hity zkuší, to cool. Tak dobré, Bacha. Jsem tady dole, již má už zase. Mrtvej, dobrý, easy. Tak, a co teda můžeme, hoškej, tady máme pumpkin seedy, ty ještě nemáme. A Maki, už mám druhý music disk, já vím, že ti to láká taky poslouchat nějakou hudbu. Hrozně moc. Nee. To byl vždycky můj sen. Chceš to ještě nějak víc proskoumat, nebo se chceš vrhnout do nějaký další lokace? Asi víc proskoumat, já tady teďka prolejzám, vidíte, meč ten, co hodím? Flex seed, nevím, co je. Chceš nadrýst na druhou stranu? Už máte blazu tam. Zalejzám. Tak tam už asi nejdem. Takže, kam dál? Nevím, asi můžeme jít vždycky dolů. Tady bychom akorát zase zbytečně chcípli. Co si budeme? Dobře. Ještě můžeme dokonce... Ne, nemůžeme jít úplně dolů. Já si myslím, že ještě můžeme jít úplně dolů. Ale ještě by měla být místnost někde teda tady. Tady máme ještě čestku. Tady máme nějaký dvě bomby. Jo. What the fuck? Můžeš sebrat samozřejmě zbytek. Ano, vezmi si lampičku. Tři diamanty. Kecí. Ty Vego, ty na to nějak máš štěstí? A ještě k tomu v takovémhle, jo. Nějaký štěstí. Jo, a tady ještě čestka nahoře. Zase bomby, diamantové. Sice my koníky nebudeme mít, jo, ale to je velmi. No tak jednou třeba, jo. A tak super, mít. Hlavně, že máme ty diamanty, to je pecka, jako. Jo, to jo. Protože už máme 4 diamanty jenom z dnešní výpravy. Jako pravda. Aaaaah! Jsem to zrovna do takže, jakým směrem, prosím, teďko půjdem? Nevím. Hele, můžeme se pát na mapu, můžeme popojit kousek, nebo... Můžeme se jít pojet na ten kruh, jestli chceš. A je zajímavý, že teďka počkej, ho už neuvidím. Máme nad náma. A ono to je nad náma. To je jako ještě další. Ne, to je to, co jsme my koukali. To je to, co jsme viděli, teďka to na mapě nevidíš. Tak to vidím jednoduše, já zůstanu tady, vykopu se nahoru a uvidíme, co tam bude. Okay. Víte, co mě vždycky fascinovalo, jak ty blazové mají strašně jako velký range v podstatě, kam oni vidějí. No, kam hlavně oni dostřelejí. Nevím, jestli jste nikdy nad tím jako uvažovali, ale mě to vlastně teďka napadlo, že prostě to je... Ne! Upovaž se. On mě málem zapálil. Že to je jako strašně fascinující, kam oni prostě jako dostřelejí a vidějí a tak. A vidíte jako, zase tady jako pod jo. Náma, tady někde, v těch místech, tak tam je duch. Tady mám ducha vedle sebe, přímo. No tak to je u Wendy. Čum. No, to je hustý. Já do něj utočit teda nebudu, ale zajímá mě to. Neutoč. Tady je hustý. Teda udělal to zvuk jako kočka. No tady dělá. Do prčis, tak co je tamhle to? Nevím a nechci to vědět. Aha, my potom musíme, to je Blaze, který má na sobě armor. A nedávám žádný damage. Jaká? Ale zabili jsme. Vytrapnej Blaze. Ne, čum teda, to dobře. Je tady úplně jako kam? Jak stroje, jak kdyby to bylo. No, já chci říct, to vypadá, jak kdyby to byly pily, takže když si na to pozor, hlavně na to nechoď, nestoupej na to. Tak mám se vystoupat tady nějak nahoru někam zase? Asi jež, co je tohle to za blok? Oh, Raftungsten. Nebo tam můžeme nějak jako vylézt? Jako nějak by to mělo jít. Ale tady mám tungsten orečko. Já ho vezmu, jo? Jo. Nevím, k čemu to orečko bude, nebo jako jestli z toho něco dokážeme udělat, ale... To se uvidí. No já hledám jako... Nevím, tady jako tady není žádná... Oh, ne, vendo! Dobrý. Já jsem zapadla do díry. Tady kamarádičku ješ s Blazem. No to by mi nevadilo, já jsem tady spadla do díry, že jsem si ji nevšimla a... Na lávovou díru. Dobře, něco tady ale vybuchuje, nevím co to jako je. Prosím tě, já na to kašlu, já mám takhle na féra vyskáču nahoru. No jasný. Tohle jsem něco viděl projít. Jinak je to takzvaný pusher, ta věcička. Ano. To je jaký vidr, který je úplně jiný. On měl dvě hlavy. Dobře, jakože boss, nebo jak to mám jako chápat? Ne, no máš skeleton, že měl víc prostě jenom hápek, ale měl dvě hlavy. Aha. Víte, co nemám ráda na tom Minecraftu, že furt umíráte. Já chápu, že to je moje chyba, ale... nevím, jak to jinak jako nazvat. Takový to většinou, kdybych asi hrála sama, tak si vypru monstera a můžu si procházet. Partner ještě někdy ček. Ne, ty by si spíš si zapla easy mod. Jo, nebo. A cheatovala. Yeah!
Jo, ještě tahle ta zruda tady. Sice je dobrý, že aspoň ty blazové za váma nechodí, jo. Jakože úplně extrémně, chápeme se. Vole, já nemám bloky, já se tam nemůžu nějak dostat, abych se dostal tím věcem, ty vole. Pomoz mi! No jo, ježišme, jak jsem se tady teďka spawnula, prosím tě, jako, co jako mám dělat? Dřív, a já nevím, kde seš. Furt na stejném místě, a co se chcípnul? Jau! Ježišmarja, tady je ten vidr skeleton! A on má sekirku z toho novýho toho! Jo, jinak! Ty, nechci nic říkat, ale těch blizů je tady čím dál tím víc a moc se mi to nelíbí, já už jsem zase mrtvá. Vy se ho nesmíte dotknout! Tak jsem se lekla tady našeho veličera. Konečně mám svoje věci. Ježiš, tady nějaký modrý pták! Já se to vykašlu. Tak momentálně už nemáme věci, ale až sem přijdeš, tak tady nějaký modrý pták, takový kostlivský. No, myslím si, že už do té zóny tentokrát nepůjdem, že je to tam fakt bohubu. Ne, ten pták se despawnul. O, to je škoda, Vendo, ty vole, to bys viděl, to vypadalo fakt hustě. Ne, je tam zpátky, ale teďka, jo, on letěl hodně daleko, tak nevadí. No, jak to říct, teďka jsme se chtěli portnout do poslední smrti, ale bohužel tady ty světy jsou nějak jako blbě uspůsobený, že vlastně, když se chcete portnout na poslední smrt, tak se spawnete v tomhletom jako základním světě, nebo vašem originálním světě. Někde na poušti, dáme sem chcípla, jo? Já taky. Takže vlastně pro ty věci si asi pak zaletíme, sorry, ale hold, toto jinak asi nejde. Teďka se mi nenačítá tady textury, to vůbec nevadí. No, říkám si, že ten nether bude ještě pro nás jako oříšek, ale myslím si, že ještě jako na ní nemáme, jo, chápeme se, jako na tyhle ty zóny. A celkem se mi líbil ten pták, to jsou, budu muset zjistit, co to bylo za ptáka, takže tak. Já bych to tady asi ukončila, uvidíme, co budeme dělat příště u Vendy, ale to se dozvíme až zase někdy jindy, takže tak. Mějte se hezky a čus.